Dobrý den, vítáme vás u krátkého videa, jehož cílem je seznámit vás se vzdělávacím portálem FRED. Vzdělávací portál FRED je portál, který umožňuje učiteli komunikovat s jeho žáky, sdílet jim své přípravy, své materiály, testovat a sledovat statistiky žáků. Na portálu FRED najdeme knihovnu, která obsahuje přes 35 000 vzdělávacích materiálů, s kterými můžete pracovat. Ta knihovna je řazená jak taxonomicky, čili podle stupňů, první, druhý, třetí stupeň. Když se rozklikneme, vidíme, že máme předměty, můžeme jít i hlouběji. Pro potřeby tohoto videa zůstanu zde. Zároveň můžeme do FRED ukládat materiály do svých oblíbených. Máme i už navržené doporučené materiály, které pro vás vybírá naše redakce, takže při registraci na FREDovi si vyberete předmět. A na základě předmětu, já si třeba zvolím biologii, se vám zobrazí už vybrané materiály, které jsme pro vás připravili. Zároveň to využiju k tomu, abych vám ukázal některý materiál, který na FREDovi třeba máme. Pěkný materiál je třeba řez srdcem, je to 3D model. 3D modelu máme na FREDovi širokou nabídku na lidské tělo a můžete s nimi v rámci výuky pracovat. Každý materiál na FREDovi obsahuje i krátký popisek, klíčová slova, která se k němu váží. Kliknutím jakékoliv klíčové slovo můžete okamžitě přejít na další materiály na FREDovi, čili kliknuli na orgán, vyskočí mi další materiály, které se vážou k orgánu. Materiály obsahují i typy do výuky a všechny materiály také obsahují související, které vás převedou na další materiály, které se k danému materiálu přímo váží. V tomto případě přejdeme na 3D animaci funkce lidského srdce. Vrátíme-li se zpátky do výchozí pozice v knihovně a podíváme se na levé menu, máme ještě sekci Moje materiály. To je vaše osobní úložiště, kam si můžete nahrávat všechny materiály, které jsou vaše. Pokud už máte nějaké úložiště, třeba OneDrive nebo Google Disk, tak si je můžete snadno připojit a své vlastní materiály si brát přímo z těchto úložišť. Propojení je standardní, přihlásíte se do své služby a následně se vám zobrazí vaše složka s materiály. Knihovna FREDa je skvělá pro jakéhokoliv učitele, ale pokud učíte s učebnicemi Fraus, mám pro vás ještě jednu zajímavou vychytávku. V případě, že kliknete na sekci materiály k učebnicím, tak se vám zobrazí materiály, které jsou navazané na dané učebnice Fraus. Stačí kliknout do vyhledávacího pole a napsat učebnici, kterou využíváte, nebo si podle stupně vybrat učebnici opět v menu. V tomto případě zachováme téma přírodopisu a vybereme si učebnici přírodopis 8 novou generace. A zde najdete materiály, které se vážou na danou učebnici. V tomto případě třeba pracovní listy. Pracovní listy samozřejmě můžete na FREDovi použít takto, anebo je vytisknout. Nemáte-li materiály Fraus? Nevadí, materiály jsou řazeny dle RVP a může je tak využít každý učitel.